Tak ahoj, zase vás zdravíme. Už se vracíme z fotbalu, moc se nám nedařilo, prohráli jsme na penalty, ale prý párky byly dobrý, říká Markétka. Já jsem jenom 4. A teď vyrážíme opět na nákupy, protože odpoledne jsme toho moc nepořídili. Ano, byli jsme tam jenom asi hodinu. Což je málo. To je nejmín. Ani já se nepodívám na ty všechny věci, co chci. A že tě to zajímá. Přesně. Poměr těnky. Pro tebe. A make-up. Pro tebe. A trochu bys mohla mít něco na obočí, ale takový jako... Nevýrazný. Nehnusný. Nevýrazný. No a tamhle, kdybyste se podívali dozadu, tak tam je krásný mrak. Krásný. Ještě, že to má otočí nos. Vypadá jako králík. Tlustý. Není to králík, vypadá to jako šnek. Tak jo. Je vidět, že se shodneme ve všem. A teď se jdeme podívat na nějakou kosmetiku. Což jsme dneska ještě nestihli. Budeme se podívat do Sephory. No a na co se budeme podívat? Co byste rád viděl? Já se chci hlavně podívat na ten šteteček číslo 45, protože to mě zajímá a chci si ho vyzkoušet. Ty si fakt pamatuješ, že je to 45. No jasně. Ale já mám radši chlapi, já mám radši ten zkosený. S tím se to dělá líp. No nic, uvidíme, co tam mají. Uvidíme, co nám dají. Začíná se tě trochu bát, že jsem to myslel, že líp než já. Uvidíme, co nám dají za vzorečky. Když nám nedají, vezmeme si sami. Máme celou bandasku, připravenou na make-up, na odlití. A pak vám řekneme, jaký byly dobrý a jaký byly na špatný. Tak jo, ahoj. Tak se zatím mějte.